Milovaní nejdražší. Před strašně a hrůzně tragickými okamžiky stojím klidný, vyrovnán, s čistým svědomím a zvědomím, že přes mnohé chyby jsem své povinnosti plnil co nejsvědomitěji a co nejpoctivěji. V roce 1948 představitelé vlády už věděli, že budou chtít se zbavit některých lidí. A uvažovali, pokud to bude příslušník armády, tak kdo to bude. A tehdy bylo řečeno, že důležité je, aby byl odstraněn někdo z vysokých příslušníků armády, nikoli nějaký četař, ale že by to měl být generál. A tenhle spadl na generála Píku. Jsem přesvědčen, že nejde o justiční omyl. Vždyť vše je tak průhledné. Že jde však o politickou vraždu. Přece však rád přinesu tuto násilnou oběť. Bude-li sloužit k uklidnění v národě, k jeho sjednocení. On byl v podstatě představitelem naší československé vojenské mise v Sovětském svazu za druhé světové války. A samozřejmě tím, jak vojáci přicházeli do naší jednotky od roku 1942, tak řada z nich, zejména podkarpatských Rusínů, byla vězněna v gulazích, v těch pracovních internačních táborech, a on samozřejmě z jejich výpovědí věděl, jak to v těch táborech chodí, že tam ti lidé jsou mučení, týrání, hladoví, a taky měl přehled o tom, kde ty gulagy jsou, a v podstatě i věděl, jak se chovali představitelé komunistického odboje v Moskvě tehdejší, a samozřejmě toho tedy potom následně stalo život. Jen lehce se pravda úplně překroutila v pravý opak a není dovoleno dát ti jediného svědectví a důkazu k obhájení pravdy. Je mi líto, že strach ovládl většinu lidí a že se neodvažují říci pravdu, neb alespoň neříci vyloženou lež, buď z donucení, nebo z konjunkturismu. Ten dopis on napsal v přítomnosti svého syna a jeho tehdejší ženy a vojenského kaplana. A byl to takový dopis jakoby na rozločenou se společností. On napsal dopisy dva své ženě a potom tady ten hlavní dopis, který se i často cituje, šestistránkový tužkou. A když jsem se bavila s jeho synem Milanem, který u toho byl, když psal ten dopis, tak on říkal, že v podstatě byl naprosto klidný a vyrovnaný, protože měl čisté svědomí a nebyl si vědom nějakých pochybení, která by za svého života udělal. V tomto duchu v podstatě ten dopis píše s tím, že je smířený, a taková ta základní věc, kterou i syn vždycky citoval, že pokud jeho smrt přinese usmíření v národě, tak on v tom případě umírá rád. Přináší tu oběť. Kam zmizelo naše krédo, zděděné od mistra z Husy a Tomáše Garrigua Masaryka, které jsme tak hrdě sobě i světu připomínali? Pravdu. Je to soumrak národního svědomí? Nebo už temno svobody a lidských práv? Ne. Nemohu uvěřit, neboť génius národa je věčný, přetrvá i bouři a nedá zahynouti.